Jakou postavu byste si chtěli zahrát? Upíra Nosferatu. Paní Blekotovou z Arabely. Holt! Roste! Odkud přicházíte? Co to na mě zkoušíte? Já jsem nemá paní. Nezahajte mě! Já mám prackáma! Já se nebojím! Já si myslí, že ho bude líbat! To je to tajemství českých lvů? Sílu českým lvům dává Magnézia.